Během luxusního oběda se k mocné podnikatelce přiblíží dívka z ulice a ukáže na její prsten. Přesvědčivě tvrdí, že její maminka má úplně stejný. Žena stuhne. Ten prsten je unikát a patřil její dceři, která zmizela před 13 lety. V mžiku se minulost vrací a nic už nebude jako dřív. Pokud vás tento příběh zaujal, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a napište nám, ze kterého města nás sledujete. Pokračujeme. Čtvrteční odpoledne se líně snášelo na pražské Václavské náměstí. Intenzivní doprava v centru metropole jakoby nikdy neustávala. Ale tam nahoře ve 23. patře jedné z nejimpozantnějších budov v oblasti Helena Svobodová pozorovala město skrze široká okna své kanceláře jako šachovnici. Každý pohyb měla vypočítaný, každé rozhodnutí zvážené, každý obchod uzavřený s přesností někoho, kdo se nikdy nenaučil prohrávat. V 58 letech Helena vybudovala impérium, které si málo kdo dokázal představit. Sdělila středně velkou rodinnou firmu a proměnila ji v korporaci, která ovládala celá odvětví ekonomiky. Její tmavé vlasy, vždy dokonale upravené, začínaly vykazovat stříbrné nitky, které se nesnažila skrývat. Říkala, že jsou to stopy vyhraných bitev. Její pronikavý pohled zastrašoval i zkušené manažery a její přítomnost v jakémkoliv prostředí vzbuzovala okamžitý respekt. Ale za tímto brněním moci a kontroly existovala rána, která se nikdy nezahojila. Tichá bolest, kterou žádná obchodní schůzka, žádný milionový kontrakt ani žádný profesní úspěch nedokázali vyléčit. Před 13 lety zmizela její starší dcera. Prostě se vypařila, jako by se pod ní země propadla a pohltila Markétu, zanechajíc po sobě jen otázky bez odpovědí a prázdnotu, která každým dnem rostla. Helena na okamžik zavřela oči a v osamění své kanceláře si dovolila vzácný projev zranitelnosti. Markéta. To jméno stále bolelo jako ostří nože. Pamatovala si, kdy ji viděla naposledy. Byla to hloupá hádka o pracovních povinnostech, které Helena nemohla odložit. Markéta chtěla pozornost, chtěla si promluvit o něčem důležitém. Ale Helena byla ponořená do fúze firem, která pohlcovala veškerý její čas. Sliby, že si promluví potom, až se situace uklidní, až bude víc času. Sliby, které nikdy nebyly splněny. A pak Markéta zmizela. Byla zalarmována policie, najati soukromí detektivové, každá stopa byla posedle prověřována. Ale nic. Bylo to, jako by se Markéta prostě rozhodla vymazat svou vlastní existenci. Nebyly žádné známky násilí, žádné jasné indicie. Jen ohlušující ticho nepřítomnosti, které bylo den ode dne těžší. Helena otevřela oči a pohlédla na svou pravou ruku. Na ukazováčku se jí leskl prsten, který byl mnohem víc než jen šperkem. Byl vyroben z bílého zlata a platiny s unikátním designem od švýcarského klenotníka, který už dávno nepracoval. Prsten měl ve svém středu malý modrý safír, obklopený drobnými diamanty, uspořádanými do vzoru, který jakoby vyprávěl příběh. Ten prsten byl dárkem od jejího manžela Pavla, který zemřel 5 let před Markétiným zmizením. Nechal vyrobit 2 identické prsteny, jeden pro Helenu a druhý pro Markétu, jako symbol ochrany a rodinné sounáležitosti. Markéta měla ten svůj u sebe v den, kdy zmizela. A tento detail, víc než jakýkoliv jiný, udržoval v Helenině srdci jiskřičku naděje. Kdyby se stalo něco hrozného, prsten by se našel, myslela si během bezesných nocí. Ale ne. Prsten zmizel spolu s dcerou a Helena na něm lpěla jako na důkazu, že někde tam venku Markéta stále existuje. Zazvonil telefon a přerušil její myšlenky. Byla to Martina, její sekretářka. Paní Heleno, pan Filip na vás čeká v restauraci. Stůl je rezervován na 13. hodinu. Helena si povzdechla. Filip. Její mladší syn, 26letý, byl vše, co jí z blízké rodiny zbylo. Inteligentní, ambiciózní, oddaný rodinnému podniku, ale také emocionálně odtažitý. Markétino zmizení mezi nimi vytvořilo stín, téma, o kterém se nikdy nemluvilo přímo, ale které se vznášelo nad
Každým rozhovorem, každou večeří, každým rodinným okamžikem. Už jdu, Martino. Helena vzala svou italskou koženou kabelku, upravila si bezchybné šedé sako a pevným krokem opustila kancelář. Řidič už na ní čekal v garáži s černým vozem s tmavými skly. Cesta do restaurace byla krátká, jen pár bloků, ale Helena nikdy neřídila. Raději ten čas využívala k revizi dokumentů, telefonátům a udržování absolutní kontroly nad každým aspektem svého impéria. Vybraná restaurace se nacházela na Vinohradech, v jedné z nejsofistikovanějších částí Prahy. Bylo to místo navštěvované elitou, kde podnikatelé uzavírali obchody mezi talířem lanížového risota a sklenkou francouzského vína. Helena byla stálou zákaznicí. Maître znala jménem, měla svůj oblíbený stůl vždy rezervovaný a užívala si diskrétní a elegantní prostředí, které dokonale ladilo s jejím veřejným obrazem. Filip už seděl, když dorazila. Vysoký, s širokými rameny a dobře střiženými hnědými vlasy, vstal, aby ji pozdravil polibkem na tvář. Měl na sobě tmavě modrý oblek a decentní kravatu, dokonalý obraz úspěšného mladého manažera. Mami, přemýšlel jsem o tom návrhu té developerské firmy. Myslím, že bychom ho měli přijmout, ale s určitými podmínkami. Helena se posadila a vzala si jídelní lístek, jen z formality. Už věděla, co si objedná. Vždy si objednávala to samé. Můžeme to probrat později, Filipe. Teď se naobědváme. Ale rozhovor se rychle vrátil k obchodu. Bylo to bezpečné území, prostor, kde se matka a syn dokázali spojit, aniž by se dotkli starých ran. Mluvili o smlouvách, o expanzi na Moravu, o rostoucí konkurenci. Helena pozorně naslouchala, kladla přesné otázky a vyjadřovala se s jistotou někoho, kdo vše vybudoval od nuly. Restaurace byla jako vždy plná. Manažeři v kravatách, elegantní ženy, tiché rozhovory a tlumený smích. Byl to svět sám pro sebe, chráněný skleněnými stěnami a diskrétní ochrankou, která zajišťovala, aby nic nerušilo umělý klid tohoto prostředí. Dokud nebyl ten klid narušen. Zpočátku to byl jen šepot. Pár lidí se dívalo směrem ke vchodu s nepříjemnými výrazy. Helena tomu nevěnovala okamžitou pozornost, soustředila se na svůj talíř s grilovaným lososem. Pak ji ale zaujal prudký pohyb. 2 členové ochranky restaurace rychle kráčeli ke dveřím s napjatými výrazy. V tu chvíli ji Helena uviděla. Holčička. Malá. Příliš hubená, ve špinavém a roztrhaném oblečení. Hnědé vlasy měla zacuchané, obličej špinavý, ale nejvíce ohromující byly její oči. Velké, tmavé, vyděšené, ale také odhodlané. Dítěti nemohlo být víc než 7 nebo 8 let a na svých ramenou neslo váhu někoho, kdo už za tak krátkou dobu prožil mnohem víc, než by měl. Dívce se podařilo vklouznout do restaurace a teď procházela mezi stoly váhavými kroky a dívala se na talíře s hladem, ze kterého až bolelo u srdce. Někteří lidé odvraceli zrak, jiní se mračili nesouhlasem. Atmosféra se okamžitě změnila. To dítě představovalo vše, co se toto prostředí snažilo udržet venku. Chudobu, opuštěnost, krutou realitu, která existovala v pražských ulicích. Ochranka se rychle přiblížila, připravená ji vyvést. Helena scénu pozorovala se směsí nepohodlí a něčeho, co nedokázala přesně definovat. Nebyla však připravená na to, co následovalo. Dívka se při průchodu kolem Helenina stolu náhle zastavila. Nedívala se na talíř, nedívala se na jídlo. Její oči se upřely na Heleninu pravou ruku, na prsten. Dítě zůstalo nehybně stát, jako by vidělo něco nemožného. Pak tenkým, třesoucím se hlasem, ale s naprostou jistotou, řeklo něco, co způsobilo, že se Helenin svět přestal točit. Moje maminka má úplně stejný prsten. Následné ticho bylo ohlušující. Filip se na dívku podíval podrážděně, připravený poslat pryč. Ochranka už natahovala ruce, aby ji odvedla. Ale Helena se nemohla pohnout. Srdce jí bušilo tak silně, jako už roky ne. Ruce se jí začaly třást. Vzduch jakoby stěžkl, zhoustl a začal jí dusit. Ten prsten byl unikát. Neexistovala kopie. Neexistovala náhoda. Na celém světě vlastnili takový prsten jen 2 lidé. Helena a Markéta.
Prudkým gestem, které všechny překvapilo, Helena zvedla ruku a zastavila ochranku. Počkejte. Její hlas zněl slaběji, než zamýšlela. Filip se na ní podíval zmateně. Mami, co to děláš? Helena syna ignorovala. Její oči byly upřené na dívku, která teď vypadala ještě vyděšeněji z reakce, kterou vyvolala. S námahou Helena ovládla svůj dech a pokusila se udržet pevný hlas. Jak to víš, kde je tvá matka? Dívka zaváhala a rozhlédla se kolem sebe jako zahnané zvíře. Ale v tom pohledu bylo něco, co Helena okamžitě poznala. Ten výraz, způsob, jakým mírně naklonila hlavu, když si nebyla jistá. Drobné detaily, které procházely generacemi. Je nemocná. Bydlíme daleko odtud. Ten prsten nosí pořád a říká, že je důležitý, že ho nesmí nikdy ztratit. Helena cítila, jak jí slábnou nohy. Chytila se stolu a snažila se zpracovat to, co slyšela. Filip poplašeně vstal. Mami, jsi v pořádku? To nedává smysl, je to jen náhoda. Ale Helena věděla, že není. 13 let bolesti, hledání otázek bez odpovědí, nocí strávených představami o tom, kde by Markéta mohla být. A teď, naprosto nečekaně, se objevilo dítě z ulice s informací, která mohla znamenat jen jediné. Markéta je naživu. Helena natáhla třesoucí se ruku k dívce, která instinktivně ustoupila. Prosím, neboj se. Jak se jmenuješ? Dítě se rozhlédlo, stále vyděšené, ale něco v Helenině hlase ho zřejmě trochu uklidnilo. Žofie. To jméno zaznělo v Helenině mysli jako zjevení. Velmi opatrně se sehnula, aby byla v úrovni dívky. Žofie, můžeš mi ukázat, kde je tvá maminka? Dívka zaváhala a kousla se do spodního rtu. Pak pomalým pohybem sáhla do špinavé kapsy kalhot a vytáhla něco zmačkaného. Byla to stará fotografie, mnohokrát složená, s okraji už se rozpadajícími, časem a neustálým zacházením. Dala mi tuhle fotku. Řekla, že je důležité si ji nechat. Helena vzala fotografii rukama, které se tak třásly, že ji stěží udržela. Když rozevřela křehký papír, srdce se jí téměř zastavilo. Ale ještě než uviděla obličej, něco jí zaujalo. Na zadní straně fotky byl rukou psaný vzkaz, písmo už vybledlé časem, ale stále čitelné. Slova, která řezala jako čepel. Vrátím se, až bude všechno v bezpečí. Slibuji, Markéta. Slzy začaly stékat dřív, než si to Helena vůbec uvědomila. Třesoucíma se rukama otočila fotografii. A byla tam Markéta. Starší, hubenější, s tváří poznamenanou lety strádání. Ale nezaměnitelně její dcera. Její holčička. Dítě, které ztratila před 13 lety, teď dospělá žena, dívající se do objektivu unavenýma, ale stále živýma očima. A vedle ní, držící za ruku, byla Žofie. Ta samá dívka, která teď stála v luxusní restauraci a plně nechápala to zemětřesení, které právě způsobila. Helena zvedla oči od fotografie a podívala se na Žofii s takovou intenzitou, že dítě o krok ustoupilo. Ale v tom pohledu nebyl hněv ani strach. Bylo to poznání. Byla to bolest. Byla to naděje, byla to láska. Protože teď to Helena viděla. Viděla v Žofijných očích ty samé oči, které měla Markéta. Viděla to v křivce obličeje, ve způsobu, jakým krčila čelo, v jejich váhavých gestech. Viděla genetické dědictví, které procházelo generacemi, nemožné popřít nebo ignorovat. Helena klesla na kolena přímo tam, uprostřed stichlé restaurace, nedbajíc na desítky upřených pohledů. Natáhla třesoucí se paže k dívce a její hlas byl zlomený, udušený emocemi. Ty jsi moje vnučka, Markéta je tvá maminka, moje dcera. Celá restaurace v tu chvíli jakoby zamrzla. Filip zbledl s výrazem někoho, komu se právě během vteřin zhroutila a znovu postavila realita. Žofie se na Helenu dívala se směsí zmatku a strachu, plně nechápala, co se děje, ale cítila váhu toho okamžiku. A zatímco po tváři Heleny Svobodové, ženy, která nikdy na veřejnosti neplakala, která nikdy neukazovala slabost, která ovládala impéria a dominovala zasedacím místnostem, dál stékaly slzy, uvědomila si, že 13 let hledání, bolesti a otázek bez odpovědí
skončilo tím nejnepravděpodobnějším způsobem. V luxusní restauraci, uprostřed obyčejného odpoledne, dítě z ulice přineslo zpět nejen naději, ale i jistotu, že Markéta je stále někde tam venku. A tentokrát Helena nedovolí ničemu a nikomu, aby jí zabránil dceru najít. Cesta na periferii Prahy jakoby trvala věčnost, i když hodiny ukazovaly jen 40 minut. Helena seděla na zadním sedadle auta Žofie vedle ní, zabalená do kabátu, který jí nabídl sám řidič. Dívka se stále třásla, ale už ne zimou. Byl to šok ze všeho, co se dělo, příliš rychlý na to, aby ho její dětská mysl zpracovala. Filip jel v autě za nimi se 2 muži z ochranky. Trval na tom, že matka nesmí jet sama, že by to mohlo být nebezpečné, že potřebují ochranu. Helena ho sotva vnímala. Její mysl byla soustředěná na jedinou věc. Markéta. Její dcera žije. Dýchá. Existuje. A za pár minut si budou stát tváří v tvář. Cesta ukázala brutální kontrast. Opustili Vinohrady, projeli centrem, míjeli čtvrti, které postupně ztrácely lesk, až dorazili do oblasti, kterou Helena znala jen ze zpráv. Nahromaděné domy, úzké a špatně vyasfaltované ulice, zamotané elektrické dráty tvořící nebezpečné sítě nad hlavami. Děti si hrály na ulici bosé, muži si povídali na rozích, ženy nosily těžké tašky. Byl to jiný svět. Svět, který vždy existoval paralelně s tím jejím, ale který Helena nikdy nepotřebovala doopravdy vidět. Teď jí každý detail byl do očí, každá unavená tvář, každá chatrná stavba, každý znak každodenního boje o přežití. A někde v tomto paralelním vesmíru strávila Markéta posledních 13 let. Vina začala Helenu svírat na hrudi téměř nesnesitelnou silou. Auto zastavilo před starým 4patrovým domem s oprýskanou barvou a viditelnými prasklinami ve zdech. Nebyl tam vrátný ani zvonky, jen rezavé kovové dveře, které při zatlačení skřípaly. Žofie vystoupila z auta a podívala se na Helenu s výrazem, v němž se mísil strach a naděje. Je to tady, 3. patro, byt číslo 302. Helena se zhluboka nadechla a snažila se ovládnout příval emocí, který hrozil, že ji srazí na kolena. Filip k ní přistoupil a jemně se dotkl jejího ramene. Mami, půjdu s tebou. Zavrtěla hlavou, oči stále upřené na dům. Ne, musím to udělat nejdřív sama. Ale než mohl Filip protestovat, Helena už kráčela ke vchodu a následovala Žofii. Ochranka zůstala vzadu, respektujíc její rozhodnutí, ale zůstávali ve střehu. Schodiště bylo úzké a tmavé, osvětlené jen slabou žárovkou, která přerušovaně blikala. Vzduch byl prosycen pachem plísně, smíšeným s pachy jídla a vlhkosti. Každý schod, který Helena vyběhla, působil jako symbolický sestup na místo, které vždy ignorovala, o kterém vždy předstírala, že tak blízko jejího dokonalého světa neexistuje. Ve 3. patře se Žofie zastavila před opotřebovanými dřevěnými dveřmi, na kterých modrá barva už téměř nebyla. Dívka se podívala na Helenu, jako by žádala o svolení a pak jemně zaklepala. Mami, to jsem já, někoho vedu. Následovalo ticho. Pak zvuk šouravých kroků. Dveře se otevřely jen na škvíru a skrze ní Helena zahlédla tvář, díky které měla pocit, jako by jí pod nohama zmizela zem. Markéta, hubenější, s bledou pletí poznamenanou únavou, hnědé vlasy teď dlouhé a bez lesku, hluboké kruhy pod očima prozrazující probdělé noci. Ale byla to ona. Nezaměnitelně ona. Ty samé zelené oči, které Helena vídala každý den ve svých vzpomínkách, ta samá jemná křivka nosu, ten samý výraz, který se stal ještě intenzivnějším, když byla překvapená nebo vyděšená. Markéta otevřela ústa, ale nevyšel z nich žádný zvuk. Její oči se rozšířily, když poznala ženu stojící před ní. Barva jí úplně zmizela z tváře. Zavrávorala dozadu, opřela se o zeď a Helena viděla, jak se dceři protočily oči a její tělo začalo klesat k zemi. Markéto! Helena v mžiku proletěla dveřmi a stihla dceru zachytit dřív, než úplně upadla. Markétina váha v jejím náručí byla děsivě nízká. Žofie začala vyděšeně plakat, zatímco Helena klečela na těsné podlaze předsíně, tiskla dceru k hrudi
A po 13 letech konečně cítila teplo jejího těla, realitu její existence. Markéto, moje dcero, jsem tady. Jsi v bezpečí. Jsem tady. Slova z ní vycházela přerušovaně, smíšená se slzami, které se Helena už ani nesnažila zadržovat. Hladila dceru po vlasech, tiskla ji k sobě, jako by se chtěla ujistit, že je to skutečné, že to není jen další z krutých snů, které ji tak dlouho trápily. Filip se objevil ve dveřích, bledý, následován ochrankou. Když uviděl tu scénu, i jemu se podlomila kolena. To byla jeho sestra. Sestra, o které si myslel, že ji už nikdy neuvidí, která se v jeho mysli stala téměř mytologickou postavou. A teď tu byla v bezvědomí v matčině náručí, v miniaturním bytě, který páchl plísní a zoufalstvím. Potřebujeme doktora. Filipův hlas zněl chraplavě. Jeden z mužů ochranky už telefonoval a volal sanitku. Než se však mohli rozhodnout, co dělat, Markéta se začala hýbat. Její oči se pomalu otevřely, dezorientované, až se zaměřily na Heleninu tvář skloněnou nad ní. Na okamžik nastalo ticho. Matka a dcera se na sebe podívali a v tom pohledu proběhla celá váha 13 let nepřítomnosti, bolesti, strachu a lásky, která nikdy nezemřela. Ty jsi přišla, zašeptala Markéta slabým a zlomeným hlasem. Ty jsi opravdu přišla. Helena nedokázala odpovědět, jen dceru pevněji stiskla a plakala tak, jak neplakala od dne, kdy Markéta zmizela. Žofie se k ním přiblížila, stále vyděšená, a klekla si vedle nich, položivši malou ruku na matčino rameno v gestu útěchy, které Heleně ještě víc rvalo srdce. Filip vešel do bytu a zavřel za sebou dveře, aby jim dopřál trochu soukromí. Místo bylo miniaturní. Jedna místnost, která sloužila i jako ložnice, se starou pohovkou, která zjevně sloužila jako postel, malou televizí na kartonové krabici, roztrhanými závěsy zakrývajícími malé okno. Vzadu byla minimální kuchyňka s pouze dvouplotínkovým vařičem a lednicí, která vydávala zvláštní zvuk. V rohu byla matrace na zemi s tenkými dekami. Tam spala Žofie. To byl Markétin svět v posledních letech. To byl život, který vedla, zatímco Helena ovládala impéria a uzavírala milionové obchody. Helena opatrně pomohla Markétě posadit se na pohovku. Dcera byla stále velmi slabá, ale odmítla sanitku s tím, že je v pořádku, že je to jen šok. Žofie přinesla sklenici vody a Markéta pila po malých doušcích, ruce se jí třásly tak silně, že jí Helena musela sklenici přidržovat. Když konečně dokázala mluvit, podívala se Markéta na matku se směsí emocí tak složitou, že jí bylo téměř nemožné rozluštit. Jak jsi mě našla? Byla to Žofie, odpověděla Helena a podívala se na vnučku s nekonečnou vděčností. Přišla do restaurace prosit o jídlo. Viděla můj prsten a řekla, že máš stejný. Markéta instinktivně sáhla na svůj prst, kde se prsten leskl i v slabém světle bytu. To gesto bylo tak automatické, tak ochranitelské, že si Helena uvědomila, jak moc ten předmět pro dceru znamená. Nikdy jsem ho nesundala, řekla Markéta potichu. Ani v těch nejhorších chvílích. Byla to jediná věc, která mě s vámi spojovala. Jediný důkaz, že jsem kdysi měla rodinu. Ta slova byla jako nože v Helenině srdci. Markéto, proč jsi odešla? Proč jsi zmizela? Hledala jsem tě celé roky. Najala jsem nejlepší detektivy, sledovala každou stopu, nikdy jsem nepřestala hledat. Markéta zavřela oči a po její hubené tváři začaly stékat slzy. Nechtěla jsem odejít, nikdy jsem nechtěla, ale neměla jsem na výběr. Zhluboka se nadechla, jako by sbírala odvahu konečně říct pravdu, kterou tak dlouho tajila. Před 13 lety jsem někoho poznala. Muže, který vypadal laskavě, díky kterému jsem se cítila viděná ve chvíli, kdy jsem se v našem vlastním domě cítila neviditelná. Byla si pořád zaneprázdněná, mami. Pořád na schůzkách, pořád na cestách, pořád si měla něco důležitějšího. Tolikrát jsem se s tebou snažila mluvit, ale nikdy nebyl čas. Helena cítila, jak se vina svírá ještě víc. Ten muž se ke mně přiblížil s nekalými úmysly. Pracoval pro nebezpečné lidi. Lidi, kteří chtěli informace o firmě, o našich obchodech. Manipuloval se mnou, využil mě.
A když jsem to zjistila, když jsem si uvědomila, že jsem všechno ohrozila, že má dokumenty, nahrávky, věci, které by mohly zničit naši rodinu, spanikařila jsem. Markéta se odmlčela a hřbetem ruky si otřela slzy. Vyhrožoval mi. Řekl, že pokud nebudu dál předávat informace, půjde po tobě, po Filipovi, po všech. Nevěděla jsem, co dělat, tak jsem se rozhodla, že jediný způsob, jak vás ochránit, je zmizet. Vytvořila jsem falešné stopy, zanechala indicie, které vedly na špatná místa. Přerušila jsem veškerý kontakt. Změnila jsem město, pak znovu. Celé roky jsem žila jako neviditelná. Filip, který dosud mlčel, konečně promluvil, hlas plný emocí. Ale proč si se nevrátila, když to všechno skončilo? Proč si byla nezvěstná všechny ty roky? Markéta se podívala na bratra s hlubokým smutkem. Protože jsem se styděla, Filipe. Styděla jsem se za to, co jsem udělala. Za informace, které jsem nevědomky dala, za to, že jsem byla tak naivní. A s časem byl život čím dál těžší. Neměla jsem doklady. Nemohla jsem sehnat řádnou práci. Otěhotněla jsem se Žofí a všechno se ještě víc zkomplikovalo. Každým dnem jsem se cítila od vás dál. Jak jsem se mohla vrátit? Jak bych to všechno vysvětlila? Museli jste mě nenávidět. Nikdy, řekla Helena pevně a vzala dceřinu tvář do dlaní. Nikdy jsem tě nenáviděla. Ani na vteřinu. Jen jsem chtěla, aby se zvrátila. Jen jsem chtěla vědět, že jsi v pořádku. Markéta se znovu rozplakala a Helena ji přitáhla do pevného objetí. Žofie se k ním přidala a poprvé po 13 letech byly matka, dcera i vnučka spolu. Když se konečně odtáhli, Helena si otřela vlastní slzy a zaujala svůj obvyklý velitelský postoj. Teď všechno vyřešíme. Budeš mít nejlepší lékaře, zařídím byt, Žofie půjde do dobré školy. O všechno se postaráme. Místo vděčnosti však v Markétině pohledu uviděla odpor. Mami, nechci být opravovaná jako nějaký obchodní problém. Helena překvapeně zamrkala. Jen chci pomoct. Já vím, ale nepotřebuji, abys všechno vyřešila. Potřebuji, abys tu byla, abys mě poslouchala, aby se seznámila se svou vnučkou. Nepomůže, když sem vtrhneš se svými hotovými řešeními a budeš čekat, že se všechno vrátí do normálu. Nic není normální už 13 let, mami. Ta slova byla tvrdá, ale nutná. Helena pocítila jejich dopad a poprvé po dlouhé době si uvědomila, že její způsob ovládání všeho, řešení všeho penězi a mocí, nebude stačit. Tentokrát ne. Máš pravdu, řekla potichu. Omlouvám se. Jen jsem tak šťastná, že jsem tě našla, že chci teď všechno udělat správně. Markéta vzala matku za ruku a jemně ji stiskla. Tak začni tím, že zůstaneš. Jen tu buď se mnou. Promluvme si. Opravdu. A to Helena udělala. Posadila se na tu starou a nepohodlnou pohovku v bytě, který byl menší než její šatna, a mluvila s dcerou. Mluvili o 13 ztracených letech, o potížích, kterým Markéta čelila, o tom, jak se narodila Žofie, o strachu, bolesti i malých radostech uprostřed toho všeho boje. Filip se také zapojil, kladl otázky, poznával neteř, kterou právě objevil. Žofie postupně ztrácela strach a začala mluvit, vyprávěla o svém životě s upřímností, díky níž se dospělí cítili ještě menší tváří v tvář takové odvaze. Když venku začalo zapadat slunce a barvit oblohu do oranžova skrze malé okno, Helena si uvědomila zásadní věc. Nebyla tam, aby Markétu zachránila. Byla tam, aby se znovu spojila s dcerou, kterou nikdy nepřestala milovat, ale kterou ztratila dávno před jejím fyzickým zmizením. Byla tam, aby se znovu naučila být matkou a tentokrát to udělala jinak. Před odchodem té noci Helena vzala Markétu za ruku a hluboce se jí podívala do očí. Udělám to správně, slibuji. Markéta se poprvé usmála. Byl to malý, ale upřímný úsměv. Já vím, mami, a já se o to taky pokusím. V tu chvíli se Helena pozorněji podívala na prsten na dceřině prstu. Něco jí zaujalo. Malá značka na vnitřní hraně, téměř nepostřehnutelná. Opatrně si sundala svůj prsten a zblízka ho prozkoumala. A tehdy uviděla něco, čeho si nikdy předtím nevšimla. Miniaturní rytina na vnitřní straně.
Slova tak malá, že člověk musel napínat zrak, aby je přečetl. Přiblížila prsten k slabému světlu žárovky a podařilo se jí to rozluštit. Dech se jí zadrhl. Věčná ochrana. Táta. Podívala se na Markétin prsten a uviděla stejnou rytinu. Byl to konečný, definitivní a nevyvratitelný důkaz. Ten symbol, který Pavel před lety vytvořil, plnil svou roli. Znovu svedl matku a dceru dohromady. Se srdcem sevřeným emocemi si Helena prsten znovu nasadila a podívala se na Markétu, Žofii a Filipa. Na svou rodinu. Zlomenou, zraněnou, ale stále tu. Stále živou. Stále s šancí začít znovu. A poprvé po 13 letech si Helena Svobodová dovolila uvěřit, že možná, jen možná, je ještě čas napravit to, co bylo zničeno. Ne penězi, ne mocí, ale přítomností, nasloucháním a opravdovou láskou. Protože některé věci, jak konečně pochopila, se nedají koupit ani ovládat. Musí se prožít, pocítit a budovat den za dnem s trpělivostí a oddaností. A Helena byla ochotná se to naučit, bez ohledu na to, co to bude stát. První dny po shledání byly jako chůze po skle. Každý krok musel být odměřen, každé slovo zváženo, než bylo vyřčeno. Helena se vrátila do Markétina bytu druhý den a další. Vždy něco přinesla. Jídlo, oblečení pro Žofii, léky pro Markétu, ale vždy se nejdříve zeptala, vždy respektovala hranice, které dcera nastavila. Byla to Markéta, kdo nakonec navrhl, aby Žofie šla bydlet k Heleně. Rozhodnutí to nebylo lehké. Vlastně to byla jedna z nejtěžších věcí, které kdy musela udělat. Ale realita byla nepopiratelná. Žofie si zasloužila víc než ten malý byt, víc než nejistotu každého dne, víc než pohled na matku, bojující o holé přežití. V ráno, kdy Žofii odváželi do Heleniny vily, bylo loučení bolestné. Markéta dceru dlouhé minuty objímala, šeptala jí slova lásky a sliby, že budou vždy spolu, i když ne na stejném místě. Žofie plakala, ale v jejich očích byl i záblesk naděje. Bylo to dítě a děti s ní o bezpečí, o dostatku jídla a měkké posteli. Helena slíbila, že Markéta ji může navštěvovat, kdykoliv bude chtít, že na ní bude čekat pokoj i pro ni, že to bude domov pro obě. Ale Markéta odmítla. Ještě nebyla připravená. Potřebovala čas, potřebovala všechno zpracovat, potřebovala se znovu vybudovat, než znovu vstoupí do toho světa, který kdysi byl její. Helenina vila se nacházela v uzavřeném areálu na Hanspaulce, obklopená obrovskými zahradami a ochrankou, která zaručovala naprosté soukromí. Byl to úplně jiný svět než ten, ve kterém Žofie vyrostla. Když poprvé vešla dovnitř, dívka zůstala jako skamenělá a rozhlížela se kolem se směsí fascinace a strachu. Pokoj, který pro ní Helena připravila, byl větší než celý byt, kde žila s matkou. Měl obrovskou postel s měkkým povlečením, skříň plnou nového oblečení, police s knihami a hračkami, psací stůl ze světlého dřeva u okna s výhledem do zahrady. Byl to pokoj snů, ale Žofie tu první noc nedokázala usnout. Zvyklá na tenkou matraci na zemi, neustálý hluk ulice a blízkou přítomnost matky, se v tom tichém a obrovském prostoru cítila ztracená. Kolem 3. hodiny raní ji Helena našla sedět na zemi vedle postele, s koleny přitaženými k tělu, jak potichu pláče. Bez slova se Helena posadila vedle vnučky a přitáhla si ji do obětí. Žofie se jí chytila jako trosečník stébla a tak zůstaly celé hodiny, dokud spánek konečně nepřemohl strach a dívka v babiččině náručí neusnula. V následujících týdnech se Helena musela naučit něco, co nikdy předtím nepotřebovala. Trpělivost. Žofie se na nový život neadaptovala okamžitě. Měla časté noční můry, budila se vyděšená a hledala matku, odmítala některá jídla, protože na ně nebyla zvyklá, schovávala se, když bylo na blízku příliš mnoho lidí. Trauma z života. Na ulici z hladu a neustálého strachu nezmizelo jen proto, že teď měla pohodlí. Helena najala dětskou psycholožku, doktor Beátu, laskavou a zkušenou ženu, která se Žofii začala pracovat. Sezení byla objevná. Dívka v sobě nesla hluboké rány, ale také neuvěřitelnou odolnost.
Byla inteligentní, všímavá, schopná vnímat detaily, které dospělí ignorovali, a postupně se s podporou a péčí začala otevírat. Mezitím vztah mezi Helenou a Filipem procházel těžkou zkouškou. Mladší syn se cítil svým způsobem nahrazený. Veškerá matčina pozornost, která byla dříve rozdělena mezi něj a firmu, se nyní soustředila téměř výhradně na Markétu a Žofii. Firemní schůzky, které dříve zabíraly hodiny Helenina dne, byly delegovány na Filipa, který se najednou ocitl s mnohem větší zodpovědností, než na jakou byl připraven. Jednou večer během napjaté večeře ve vile Filip vybuchl. Připadá mi, že jsem o mámu přišel 2krát. Poprvé, když Markéta zmizela a ty ses utopila v práci, abys na ní nemusela myslet. Teď, když se vrátila, si na mě úplně zapomněla. Helena byla v šoku. Nikdy si neuvědomila, jak moc se Filip cítí zanedbávaný. Snažila se mu to vysvětlit. Říct, že se jen snaží vynahradit ztracený čas, ale Filip ji přerušil. A co můj ztracený čas, mami? Já taky. Přišel o sestru. Já taky trpěl. Ale zdá se, že si na to nikdo nepamatuje. Ta slova byla tvrdá, ale nutná. Přinutila Helenu vidět, že její snaha všechno napravit opět někoho vynechává. Tu noc, poté co Filip rozzuřeně opustil vilu, zůstala Helena v obývacím pokoji sama a dívala se na svůj vlastní odraz v tmavém okně. Opět selhávala. Snažila se vše ovládat, vše vyřešit, ale zapomínala prostě být přítomná pro všechny, kteří ji potřebovali. Druhý den vyhledala Filipa v jeho bytě. Rozhovor byl dlouhý a těžký. Helena se omluvila, přiznala své chyby, vyslechla synovi křivdy bez přerušování. A poprvé se jim podařilo mít upřímný rozhovor o tom, jak Markétino zmizení ovlivnilo oba. O tom, jak se bolest zpracovávala různými způsoby. O tom, jak se rodina z toho traumatu nikdy doopravdy nevzpamatovala. Filip se přiznal, že se celé roky cítil, jako by musel být dokonalý, aby vynahradil Markétinu nepřítomnost, aby matce nedělal další starosti. Že se pohřbil v obchodech ne z lásky k práci, ale proto, že to byl jediný způsob, jak se s Helenou spojit. Že si nikdy nedovolil žít vlastní život ze strachu, že zklame nebo bude další přítěží. Helena to vše poslouchala se zlomeným srdcem. Selhala u Markéty, protože tu nebyla, když jí dcera potřebovala, a selhala u Filipa tím, že z něj udělala prodloužení svých vlastních cílů, aniž by ho vnímala jako jednotlivce s vlastními sny a potřebami. Nevím, jak být dobrou matkou, přiznala se zlomeným hlasem. Celý život jsem stavěla firmy, uzavírala obchody, vyhrávala profesní bitvy, ale u vás jsem vždycky selhala. Filip vzal matku za ruku a poprvé po letech si dovolil být před ní zranitelný. Tak se to naučíme spolu. Není pozdě. Tento rozhovor znamenal bod obratu. Helena a Filip se začali scházet každý týden, ne aby mluvili o obchodu, ale aby si prostě povídali. O citech, o strachu, o očekáváních. Zpočátku to bylo zvláštní a nepohodlné, ale postupně to vytvářelo most, který byl už dávno zničen. Mezitím Markéta bojovala za vybudování vlastního života. Helena trvala na finanční pomoci, ale Markéta přijala jen to nejnutnější. Jednoduchý, ale důstojný byt v lepší čtvrti, pomoc s vyřízením nových dokladů, lékařské prohlídky k vyřešení zdravotních problémů zanedbávaných celé roky. Vše ostatní ale odmítla. Některé věci musím udělat sama, vysvětlovala matce při jedné z návštěv. Musím si dokázat, že to zvládnu. Ne proto, že bych ti nevěřila, ale proto, že se musím znovu najít. Helena se to naučila respektovat, i když každé vlákno její bytosti křičelo, aby vše vyřešila, aby vše usnadnila, aby použila svou moc a peníze k otevření všech dveří. Ale učila se, že pravá láska někdy znamená dát prostor, i když to bolí. Žofie začala chodit do soukromé školy nedaleko vily. Zpočátku to bylo těžké. Byla roky pozadu za ostatními dětmi svého věku a socioekonomický rozdíl byl do očí bijící. Ostatní děti pocházely z bohatých rodin s privilegovanými životy od narození. Žofie přišla z ulice a bylo to vidět v každém gestu, v každém slově, v každé reakci. Došlo i na šikanu. Kruté děti, které vnímali, že Žofie je jiná
a využívali toho, aby jí ublížili. Komentáře k jejímu oblečení, k jejímu způsobu mluvy, k tomu, odkud přišla. Žofie se vracela domů s červenýma očima a říkala, že už do školy nechce chodit. Helena chtěla okamžitě zasáhnout, promluvit si s vedením, s rodiči ostatních dětí, využít svůj vliv k vyřešení situace. Ale byl to Filip, kdo ji zastavil. Nech ji, ať se naučí bojovat své vlastní bitvy. Buď jí oporou, ale neřeš všechno za ní. Jinak se nikdy nenaučí být silná. Ta slova Heleně zněla v hlavě. Bylo to přesně to, co udělala špatně u Markéty. Snažila se vše ovládat, vše vyřešit, aniž by dceři nechala prostor, aby se naučila v tomto světě navigovat sama. Místo řešení problému si tedy Helena k Žofii sedla a promluvila si s ní. Vyslechla její trápení, uznala její pocity a pak jí pomohla vymyslet způsoby, jak situaci zvládnout. Žofie se rozhodla promluvit si s učitelkou a škola společně s pedagogickým týmem zavedla aktivity zaměřené na empatii a sociální diverzitu. Nevyřešilo se to okamžitě. Postupně ale některé děti začaly vidět Žofii takovou, jaká doopravdy byla. Odvážnou, inteligentní dívku, která přežila věci, které si ani nedokázali představit. A to bylo svým způsobem obdivuhodné. Žofie také začala pravidelně navštěvovat matku. Helena vždy nabízela řidiče, ale Žofie po vzoru Markéty občas trvala na cestě autobusem. Chtěla zůstat nohama na zemi, nezapomenout, odkud přišla. Byla to na dítě jejího věku ohromující moudrost. Návštěvy mezi matkou a dcerou byly vrcholem Žofína týdne. Povídali si celé hodiny, hráli si, Markéta jí pomáhala s úkoly a Žofie postupně ty dvě ženy svého života k sobě přibližovala. Vyprávěla Heleně o rozhovorech s Markétou a Markétě o každodenním životě ve vile. Byla to Žofie, kdo navrhl společnou večeři. Jednoduchou večeři bez formalit ve vile. Helena, Markéta, Filip a Žofie. Všichni čtyři poprvé spolu po 13 letech. Helena byla nervózní jako nikdy před obchodní schůzkou. Nechala připravit speciální, ale ne přehnanou večeři. Chtěla, aby se Markéta cítila příjemně, ne zastrašeně. Zvolila neformální oblečení, požádala personál, aby byl diskrétní a vytvořila co nejútulnější prostředí. Když Markéta ten večer dorazila v jednoduchých šatech, které jí Žofie pomohla vybrat, Helena cítila sevření u srdce. Její dcera vypadala krásněji a zdravěji než před několika měsíci. Do tváří se jí vrátila barva, v očích měla více života. Zotavovala se. Večeře začala napjatě. Všichni si byli vědomi toho, že je to důležitý okamžik, že jakékoliv špatné slovo by mohlo zlomit ten křehký most, který se stavěl. Pak ale Žofie začala vyprávět vtipné historky ze školy, napodobovala učitele, popisovala situace s humorem, který všechny rozesmál. Led byl prolomen. Rozhovor přirozeně plynul. Filip a Markéta vzpomínali na dětství, smáli se starým rošťárnám. Helena sdílela historky z doby, kdy byli malí, než se všechno zkomplikovalo. Na pár hodin byli prostě rodinou. Nedokonalou, zraněnou, ale spolu. Na konci večera, když byla Markéta na odchodu, vzala Helenu za ruku a hluboce se jí podívala do očí. Děkuji, mami, že jsi to se mnou nevzdala. Helena cítila, jak se jí derou slzy, do očí ale usmála se. Nikdy bych to nevzdala. Jsi moje dcera, vždycky jsi byla a vždycky budeš. Objali se tam u dveří vily a poprvé po 13 letech to obětí nemělo váhu loučení. Mělo chuť nového začátku. Když Markéta odešla, Helena se vrátila do domu a našla Filipa a Žofii v obývacím pokoji, jak si povídají. Její syn a její vnučka si vytvářeli vlastní pouto. Nová generace rodiny, která se učí propojovat zdravějším způsobem. Helena se k nim na pohovku přidala a všichni tři tam zůstali v příjemném tichu, jen si užívali vzájemnou společnost. Nepotřebovali slova. Přítomnost stačila. Tu noc před spaním si Helena sundala prsten a pozorovala ho ve světle lampičky. Ten malý předmět toho tolik prožil, byl symbolem lásky, ztráty i naděje. A konečně splnil svůj účel. Znovu sjednotil rodinu. Myslela na Pavla, jak by byl šťastný, kdyby věděl, že jeho dcery jsou zase spolu.
že jeho vnučka je v bezpečí, že rodina navzdory všemu nachází cestu zpět k lásce. S jemným úsměvem si Helena prsten znovu nasadila. Stále bylo co napravovat, mnoho ran bylo třeba vyléčit, mnoho těžkých rozhovorů je ještě čekalo. Ale poprvé po 13 letech si byla jistá, že jsou na správné cestě. A tentokrát neudělá ty samé chyby. Tentokrát tu bude. Opravdu. Uplynulo 6 měsíců od shledání. 6 měsíců pomalé rekonstrukce, chyb a úspěchů, těžkých rozhovorů a okamžiků nečekané radosti. Život si našel nový rytmus, jiný než dřív, ale s vlastní nedokonalou krásou. Žofie byla k nepoznání. Nejen fyzicky, i když přibraná kila a získané zdraví byly zřejmé, ale hlavně ve svém vystupování. Ta vyděšená holčička, která vstoupila do restaurace a prosila o jídlo, se proměnila v sebevědomé, zvídavé dítě plné snů. Stále v sobě nesla stopy minulosti, občas se budila s nočními můrami, měla dny, kdy byla tišší, ale naučila se mluvit o svých citech a požádat o pomoc, když ji potřebovala. Škola se stala místem, kde zářila. Po měsících doučování a velkého úsilí Žofie doháněla spolužáky. Navíc v sobě objevovala talenty. Měla cit pro umění, trávila hodiny kreslením a vytvářením příběhů skrze obrazy. Učitelka výtvarné výchovy, paní Marie, v ní viděla zvláštní potenciál a začala ji povzbuzovat. Věnovala jí individuální pozornost a navrhla, aby její kresby byly vystaveny na chodbách školy. Ve vile Žofie proměnila jeden roh svého pokoje v malý ateliér. Pastelky, barvy, štětce, papíry všeho druhu rozložené na stole, který jí Helena nechala vyrobit speciálně pro ní. A tam Žofie trávila hodiny a vytvářela na papíře celé světy. Kreslila rodinu pohromadě, vzpomínky na život s matkou, sny o budoucnosti. Jednoho dne u snídaně Žofie oznámila, že chce pro Markétu připravit překvapení. Pracovala na albu kreseb, které vyprávělo jejich příběh od chvíle, kdy se rozdělili až po shledání. Chtěla ho matce dát k jejím narozeninám, které se blížily. Helena pozorovala vnučku s hrdostí a dojetím. Tato dívka ji tolik naučila o odvaze, o odolnosti, o bezpodmínečné lásce. Žofie nikdy Markétě nevyčítala potíže, kterými prošly. Nikdy necítila hněv ani zášť, jen čistou a prostou lásku. Mezitím Markéta pokračovala ve své cestě obnovy. Našla si práci v malém knihkupectví v sousedství, kde bydlela. Plat byl skromný, ale byl plod jejího vlastního úsilí. Každý den se vracela domů unavená, ale v jejich očích bylo světlo, které tam dřív nebylo. Bylo to světlo někoho, kdo znovu získává svou důstojnost, svou autonomii a svou identitu. Helena knihkupectví občas navštěvovala, vždy diskrétně a s respektem. Kupovala knihy, které ne vždy četla, ale které sloužily jako záminka k tomu, aby viděla dceru při práci. Aby si s ní mohla pár minut přirozeně popovídat bez tíhy očekávání. V těchto chvílích Helena viděla Markétu nejen jako svou dceru, ale jako silnou ženu, která přežila a která je hodna obdivu. Vztah mezi matkou a dcerou měl stále své obtíže. Byla témata, kterým se vyhýbali, rány, které stále příliš bolely, než aby se jich dotkly. Byla mezi nimi ale i nová upřímnost. Když je něco trápilo, promluvili si. Když potřebovali prostor, řekli si o něj. Učili se spolu vycházet zdravým způsobem a respektovat hranice té druhé. Filip také prošel proměnou. Převzetí více zodpovědností v rodinném podniku ho přimělo objevit, že má větší schopnosti, než si představoval. Zároveň ho to ale vedlo k otázce, zda je to skutečně to, co v životě chce. Jednou večer během rodinné večeře, která se stala týdenní tradicí, učinil oznámení, které všechny překvapilo. Přemýšlím o studiu psychologie. Heleně málem vypadla vidlička z ruky. Filip byl vždy ten syn oddaný obchodu, přirozený dědic impéria, které vybudovala. Myšlenka, že by chtěl jít jinou cestou, ji nikdy nenapadla. Psychologie? Proč? Filip se před odpovědí zhluboka nadechl. Protože všechno, co se stalo s naší rodinou, mě přimělo si uvědomit, jak moc jsou emocionální záležitosti důležité. Jak moc potřebujeme lépe rozumět lidem, vztahům, traumatům.
Chci pomáhat jiným rodinám, aby nemuseli procházet tím, čím my. Chci doopravdy něco změnit. Následné ticho bylo tíživé. Helena pocítila starý impuls ovládat, přesvědčit syna, že dělá chybu, použít logické argumenty o nástupnictví a zodpovědnosti. Pak se ale podívala na Markétu, která scénu pozorně sledovala, a na Žofii, která si při poslouchání kreslila do bloku. Žofie promluvila jako první. To je krásné, strejdo Filipe. Pomůžeš spoustě lidí. Dětská prostota prolomila napětí. Markéta se na bratra usmála. Podporuji tě. Dělej to, co učiní tvé srdce šťastným. Helena se podívala na ty tři. Její syn chce změnit kariéru. Její dcera si buduje život od nuly. Její vnučka všechny učí odvaze. A uvědomila si, že impérium, na kterém skutečně záleží, není to obchodní a finanční, bylo to tam u toho stolu. Rodina se zlomeným hlasem vzala Filipa za ruku. Pokud je to, co chceš, máš mou plnou podporu. Najdeme někoho, kdo převezme tvou pozici ve firmě. Hlavní je, abys byl šťastný. Filip měl v očích slzy, když matku objal. Bylo to poprvé, kdy si dovolil jít vlastní cestou bez strachu, že jí zklame. Následující týdny byly plné praktických změn. Filip začal s přípravným kurzem na vysokou školu a postupně omezoval své povinnosti ve firmě. Helena povýšila důvěryhodné manažery, reorganizovala korporátní strukturu a zjistila, že firma funguje naprosto skvěle, i bez toho, aby musela kontrolovat každý detail. Vlastně zjistila, že má víc času na to, na čem skutečně záleží. Víc času na Žofii, aby sledovala její pokroky ve škole, aby si s ní sedla na zem v pokoji a kreslila, aby poslouchala její historky o spolužácích, o učitelích, o jejich snech stát se jednou umělkyní. Víc času na Markétu, na dlouhé obědy, kde si povídali o všem a o ničem, aby jí pomohla vybrat nábytek do bytu, aby prostě byli spolu bez plánů a očekávání. Víc času na Filipa, aby ho podpořila v jeho studiu, aby ho slyšela mluvit o psychologických teoriích s nadšením, které u něj nikdy neviděla, když mluvil o obchodu. Ale ne všechno bylo dokonalé, byly i těžké dny. Dny, kdy se Žofii stýskalo po prostém životě s Markétou, jakkoliv byl tvrdý. Dny, kdy se Markéta cítila provinile, že nedokáže dceři nabídnout to, co Helena. Dny, kdy Filip pochyboval o svém rozhodnutí a ptal se sám sebe, zda volí správně. Dny, kdy se Helena cítila ztracená a nevěděla, jak to všechno vyvážit. Právě v jednom z těchto těžkých dnů přišla velká krize. Žofie byla ve škole, když jedna spolužačka pronesla krutou poznámku o její matce. Řekla, že Markéta je chudinka, že dceru opustila, že Žofie má všechny ty hezké věci jen proto, že babička je bohatá, ne proto, že by matka k něčemu byla. Žofie, která se naučila zvládat mnoho provokací, tentokrát hněv neudržela. Odpověděla, hádka se vyhrotila a Žofie nakonec spolužačku strčila. Nic vážného, ale stačilo to k tomu, aby ředitelka zavolala Heleně a požádala ji, aby si dívku vyzvedla dříve. Cestou domů Žofie mlčela, oči měla červené od pláče. Helena se snažila si promluvit, ale dívka se uzavřela. Teprve když dorazili do vily a posadili se v zahradě, Žofie se konečně zhroutila. Řekla, že moje máma k ničemu není, že mě opustila. A já měla takový vztek, babi, protože moje máma je ten nejstatečnější člověk, jakého znám. Udělala pro mě všechno. Všechno. A lidi soudí, aniž by cokoliv věděli. Helena vnučku objala, zatímco plakala a cítila, jak její vlastní bolest rezonuje v slovech toho dítěte. Protože i ona soudila. Strávila roky s myšlenkou, že jí Markéta opustila, že byla sobecká, že jí na rodině nezáleželo. A teprve teď chápala velikost oběti, kterou dcera přinesla. Když se Žofie uklidnila, Helena ji vzala za ramena a hluboce se jí podívala do očí. Tvá maminka je hrdinka a máš plné právo ji bránit, ale ne násilím, Žofie. Používej slova, používej svůj příběh, říkej pravdu těm, kteří jsou ochotní naslouchat, a těm, kteří nejsou, nevěnuj svou energii. Žofie si otřela slzy a přikývla. Pak se na Helenu podívala s vážností, která byla na její věk ohromující.
Babi, ty máš hodně peněz, že jo? Helena byla překvapená náhlou změnou tématu, ale souhlasila. Ano, mám. Tak proč je nepoužiješ k pomoci jiným dětem, jako jsem byla já? Dětem, které jsou na ulici, mají hlad a strach. Ta otázka Helenu zasáhla jako rána pěstí. Žofie měla pravdu. Měla obrovské zdroje, moc a vliv. A všechno to používala jen k nápravě své vlastní rodiny. Ale co ty ostatní rodiny a ostatní děti? A všechny ty Žofie, které stále byly na ulicích a čekali na šanci? Tu noc Helena nemohla spát. Žofína otázka jí zněla v hlavě. Vstala, šla do kanceláře a začala si dělat poznámky. Hledala, četla o existujících organizacích, o mezerách v péči, o děti v ohrožení. A jedna myšlenka začala dostávat jasné obrysy. Druhý den ráno svolala Markétu a Filipa. Chci založit nadaci. Organizaci věnovanou pomoci dětem v nouzi na ulici. Nejen základní pomoc, ale kompletní program. Vzdělání, zdravotní péče, psychologická podpora, profesní školení pro rodiče. Chci využít naše zdroje k tomu, abychom udělali skutečnou změnu. Markéta se na matku podívala s překvapením a obdivem. To je krásný nápad, mami. Ale proč teď? Helena se smutně usmála. Protože Žofie mě přiměla si uvědomit, že jsem celý život strávila soustředěním se na budování bohatství, ale nikdy jsem nepomyslela na to, jak to bohatství použít k nápravě světa kolem sebe. Ukázala mi, že můžeme svou bolest proměnit v poslání. Filip se okamžitě nadchl. Můžu pomoct. Můžu využít to, co se učím o psychologii, k vytvoření struktury emocionální podpory pro ty rodiny. Markéta na okamžik zaváhala, ale pak řekla něco, co všechny překvapilo. Já chci taky pomoct. Chci pracovat přímo s těmi dětmi. Vím, jaké to je být na druhé straně. Vím, co funguje a co ne, když je člověk v nouzi. Helena pocítila sevření u srdce dojetím. Její rodina, před měsíci tak rozbitá, se sjednocovala kolem vyššího cíle. Proměňovali své rány v sílu pomáhat druhým. V následujících měsících začala nadace Žofie, jméno vybrané na počest dívky, která vše změnila, dostávat tvar. Helena investovala značné prostředky, ale také svou pozornost a čas. Markéta se stala koordinátorkou programu přijímání dětí a využívala své zkušenosti k vytváření lidštějších postupů. Filip, i když stále studoval, přispíval svými postřehy o traumatu a emocionálním zotavení. A Žofie, malá Žofie, se stala tváří nadace. Její kresby ilustrovaly materiály, její příběh inspiroval dárce, její přítomnost na akcích se dotýkala srdcí. Už nebyla jen obětí. Byla tou, která přežila. Bojovnicí. Inspirací. Markétiny narozeniny přišly uprostřed všité proměny. Žofie dokončila své album kreseb, nádherné dílo, které vyprávělo jejich cestu skrze barevné obrazy plné emocí. Při oslavné večeři, když Markéta dárek otevřela a uviděla každou stránku, každou kresbu, každý detail pečlivě vytvořený její dcerou, nedokázala potlačit slzy. Byl to jejich příběh. Od utrpení k naději, od rozdělení k shledání, od bolesti k uzdravení. Všechno tam bylo, zvěčněné čistým pohledem dítěte, které nikdy nestratilo schopnost milovat. Helena pozorovala matku a dceru v obětí, jak spolu pláčou nad tím vzácným albem, a uvědomila si zásadní věc. Našli cestu zpět. Ne k tomu, co byli dřív, protože to už neexistovalo, ale k něčemu novému, něčemu silnějšímu, něčemu postavenému na pravdě, respektu a upřímné lásce. A zatímco rodina oslavovala tam, ve vile, která už nepatřila jen Heleně, ale jim všem, hlavou jí probleskla myšlenka. Prsten na jejím prstu splnil svou misi. Spojil to, co bylo rozděleno. Ale teď bylo na nich, aby toto shledání stálo za to. Bylo na nich, aby uctili druhou šanci, kterou jim život dal. A poprvé po dlouhé době si Helena byla naprosto jistá, že to zvládnou. Uplynuly 2 roky od onoho dne v restauraci. 2 roky, které vypadaly jako celý život plný proměn, učení a rekonstrukcí. Nadace Žofie se stala v Praze vzorem v péči o děti v ohrožení. To, co začalo jako Helenin osobní projekt, se proměnilo v robustní organizaci
s oddanými týmy, strategickými partnerstvími a konkrétními výsledky, které denně měnily životy. Žofie měla za pár dní oslavit 15. narozeniny a Helena plánovala speciální oslavu. Ne okázalou party, jak by se od někoho s jejími prostředky očekávalo, ale něco, co by mělo skutečný význam. Něco, co by uctilo cestu této výjimečné dívky a vše, co pro rodinu představovala. Sídlo nadace se nacházelo v zrekonstruované budově v centru Prahy, strategicky umístěné pro snadný přístup rodin, kterým pomáhali. Helena tam trávila nejméně 3 odpoledne v týdnu, nejen dohledem, ale aktivní účastí. Povídala si s dětmi, poslouchala jejich příběhy, chápala jejich potřeby. Každá tvář, kterou viděla, byla vzpomínkou na to, co prožila Žofie, a to ji v těžkých dnech motivovalo. Markéta se stala duší nadace. Pracovala tam na plný úvazek a koordinovala nejen úvodní přijímání, ale i dlouhodobé doprovázení rodin. Její osobní zkušenost dávala práci legitimitu, kterou by žádný akademický titul nemohl poskytnout. Matky, které do nadace přicházely unavené, zahanbené a vyděšené, viděli v Markétě nevzdálenou autoritu, ale někoho, kdo jim skutečně rozumí, protože tam také byl. Jedno odpoledne byla Helena ve své kanceláři v nadaci, když Markéta vešla bez zaklepání, což dělala jen tehdy, když měla na srdci něco důležitého. Její tvář byla jiná, v očích měla záblesk, který Helena dlouho neviděla. Mami, musím ti něco říct. Helena okamžitě odložila papíry a věnovala dceři plnou pozornost. Za poslední 2 roky se naučila, že okamžiky jako tento jsou nejdůležitější, víc než jakákoliv obchodní schůzka nebo korporátní rozhodnutí. Markéta se posadila, zhluboka se nadechla a usmála se tak, že jí to rozzářilo celý obličej. Někoho jsem poznala. Heleně poskočilo srdce. Za celou tu dobu se Markéta o vztazích nikdy nezmínila. Traumatická zkušenost, která ji vedla ke zmizení, zanechala hluboké jizvy a ona si vždy udržovala bezpečný odstup od jakéhokoliv romantického zapletení. Jmenuje se Robert, je to učitel literatury, pracuje na jedné státní škole nedaleko odtud. Poznali jsme se v knihkupectví před pár měsíci. Chodil tam pořád kupovat knížky a povídali jsme si o autorech, o příbězích. Začalo to jako přátelství, ale stává se z toho něco víc. Helena v dceřiných očích viděla zranitelnost i strach. Markéta se otevírala, dovolovala si znovu věřit, a to bylo krásné i děsivé zároveň. Řekla jsi mu o své minulosti? Markéta přikývla. Řekla jsem mu všechno. O zmizení, o Žofii, o tobě, o všem. Poslouchal bez odsuzování. Řekl, že minulost člověka nedefinuje to, kým je dnes. Řekl, že jsem jedna z nejstatečnějších žen, které zná. Heleně začaly po tváři stékat slzy. Vidět dceru, jak si dovoluje být znovu, šťastná, jak si dovoluje někomu věřit, byla jedna z nejkrásnějších věcí, které kdy zažila. Moc ráda bych ho poznala. Markéta se s úlevou usmála. On tě taky chce poznat. I Žofii. Ví, jak je pro mě důležitá. Ten večer během rodinné večeře, která zůstávala posvátnou tradicí, Markéta novinku oznámila. Žofie byla nadšená, hned pokládala 1000 otázek o Robertovi, o tom, kdy ho pozná, o tom, jestli rád kreslí. Filip sestru objal, šťastný, že ji vidí konečně dovolovat někomu novému vstoupit do jejího života. A Helena to vše sledovala s pocitem klidu, o kterém nevěděla, že je možné ho cítit. Její rodina rostla, rozšiřovala se, vytvářela nová pouta. A tentokrát se nesnažila nic ovládat, byla jen přítomná, podporovala a oslavovala. Přípravy na Žofíny narozeniny postupovaly. Helena se rozhodla uspořádat oslavu přímo v nadaci a pozvat nejen rodinu a blízké přátele, ale i děti, kterým organizace pomáhá. Chtěla, aby to byla inkluzivní oslava, která ukáže, že všechny děti bez ohledu na to, odkud pocházejí, si zaslouží radost a uznání. Žofie byla zapojena do každého detailu plánování. Vybrala si téma, které odráželo to, kým byla. Umění a proměna. Požádala, aby se stěny nadace dočasně proměnily v galerie, vystavující nejen její vlastní kresby, ale
i práce ostatních dětí. Chtěla, aby ten den oslavoval nejen ji, ale všechny, kteří skrze nadaci našli naději. Filip, který byl nyní ve 2. ročníku psychologie a v nadaci stážoval, zorganizoval pro děti hravé aktivity. Vytvořil stanoviště pro malování, vyprávění příběhů, kooperativní hry. Našel své poslání a bylo vidět, jak je šťastný. Začal chodit se spolužačkou Jitkou, obětavou a milou dívkou, která do rodiny dokonale zapadla. V předvečer narozenin byla Helena doma a dokončovala poslední detaily, když jí zazvonil telefon. Bylo to neznámé číslo. Váhavě odpověděla. Halo? Hlas na druhé straně byl mužský, váhavý. Paní Heleno Svobodová, jmenuji se Robert, Černý. Jsem Markétin přítel. Dala mi na vás kontakt. Helena se usmála. Robert zněl nervózně a bylo na tom něco okouzlujícího. Dobrý den, Roberte. Markéta mi o vás vyprávěla. Následovala pauza a pak Robert pokračoval pevnějším hlasem. Paní Heleno, vím, že to může působit předčasně, ale volám, protože chci věci udělat správným způsobem. Miluji vaši dceru. Chci ji požádat o ruku, ale nechci to udělat bez vašeho požehnání. Markéta si prošla mnohým a vím, jak je pro ní její rodina důležitá. Takže dřív než cokoliv jiného, musel jsem si promluvit s vámi. Helena cítila, jak se jí oči zalévají slzami. Ten muž, kterého ještě osobně nepoznala, projevoval respekt a ohleduplnost, které se hluboce dotkly jejího srdce. Roberte, nemusíte mi vykat, pokud nechcete. A ano, máte mé požehnání. Každý, kdo moji dceru rozesměje tímto zvláštním způsobem, si zaslouží veškeré štěstí světa. Z druhé strany linky uslyšela povzdech úlevy. Děkuji, moc vám děkuji. Chci ji požádat o ruku na Žofijných narozeninách, pokud to nebude problém. Markéta říkala, že by to byl ideální okamžik, obklopená rodinou. Helena dojatě souhlasila. Další proměna, další začátek, další důkaz, že život vždy najde způsob, jak překvapit. Den narozenin se probudil slunečný a krásný. Nadace byla k nepoznání. Barevné balónky, transparenty vyrobené samotnými dětmi, stoly plné jídla, v pozadí hrála jemná hudba. Hlavním bodem však byly stěny pokryté uměním, kresby, malby, koláže. Každá vyprávěla příběh o překonání, naději a snech. Žofie se vzbudila brzy a byla nadšená. Oblékla si světle modré šaty, které si sama pomohla vybrat, jednoduché, ale krásné. Když sešla k snídani, našla tam Helenu, Markétu, Filipa a dokonce i Roberta, který byl pozván na ranní rodinnou oslavu. Robert byl vysoký, nosil brýle, měl laskavý úsměv a oči, které vyzařovaly inteligenci a dobrotu. Při setkání s Helenou ji pozdravil s respektem, ale bez podlézavosti, a když poznal Žofii, klekl si, aby byl v její úrovni, a řekl, že o ní už slyšel úžasné věci. Žofie si ho okamžitě oblíbila. Měla dar poznat, kdy jsou lidé upřímní, a Robert byl. Oslava začala uprostřed odpoledne. Děti všech věkových kategorií pobíhaly prostorem, smáli se, hráli si a užívali si ten okamžik. Mnohé z nich byly klienty nadace a pocházeli z rodin, které bojovaly o únik z nouze. Vidět ty šťastné děti, jak se cítí zahrnuté a oceňované, bylo naplněním všeho, pro co Helena poslední 2 roky pracovala. Přítomni byli i blízcí rodinní příslušníci a přátelé, manažeři, stécua, Heleniny firmy, Žofijini učitelé, zaměstnanci nadace, všichni shromážděni v oslavě, která přesahovala sociální třídy a rozdíly. Bylo to přesně to, co Žofie chtěla. Když přišel čas na dort, všichni se shromáždili. Helena objednala speciální dort, zdobený nejikoničtějšími Žofijinými kresbami. Dívka sfoukla svíčky obklopená všemi, které milovala, a potlesk byl vřelý a upřímný. Ale to největší překvapení mělo teprve přijít. Helena požádala o ticho a zavolala Žofii doprostřed místnosti. S dojatým úsměvem vytáhla z kapsy malou modrou sametovou krabičku. Žofie, ode dne, kdy si vstoupila do té restaurace a změnila naše životy, si byla světlem, odvahou a inspirací. Naučila si nás o odolnosti, o bezpodmínečné lásce, o proměně bolesti v poslání. Dnes k tvým 15. narozeninám ti chci dát něco speciálního.
Helena krabičku otevřela a odhalila prsten. Nebyl stejný jako prsteny, které měla ona a Markéta, ale nesl jejich prvky. Design byl nový, vytvořený speciálně pro Žofii, ale zahrnoval modrý safír a diamanty ve vzoru, který jasně navazoval na původní prsteny. Tento prsten představuje minulost, přítomnost i budoucnost. Představuje cestu naší rodiny, bolesti, které jsme překonali, lásku, která nás držela pohromadě i v odloučení, a naději, která nás vede k zítřku. Tento prsten je tvůj, Žofie. A s ním ti chci říct, že nejsi jen moje vnučka, jsi moje hrdinka. Žofie plakala, když jí Helena prsten nasazovala. Byl to okamžik čistých emocí a v místnosti nezůstalo jedno oko suché. Markéta objala dceru i matku zároveň a Filip se k obětí přidal, čímž vytvořili kruh lásky a vděčnosti. Ale odpoledne mělo ještě jedno překvapení. Když emoce trochu opadly, Robert přistoupil doprostřed místnosti a požádal o pozornost. Byl viditelně nervózní, ale odhodlaný. Vím, že toto je Žofin den a v žádném případě jí nechci brát pozornost. Ale Žofie mi dovolila, abych dnes v přítomnosti vás všech udělal něco důležitého. Otočil se k Markétě, která se dívala zmateně a nechápala, co se děje. Robert ji vzal za ruku a před zraky všech si klekl. Markéto, ode dne, kdy jsem tě poznal, získal můj život nový význam. Naučila jsi mě o odvaze, o nových začátcích, o opravdové lásce. Tvá síla mě každý den inspiruje a nedokážu si představit svou budoucnost bez tebe. Vytáhl z kapsy malou krabičku, otevřel ji a odhalil jednoduchý, ale krásný prsten. Vezmeš si mě? Markéta byla v naprostém šoku. Ruce se jí třásly, slzy jí volně stékaly po tváři. Podívala se na Žofii, která se usmívala a dělala nadšená schvalující gesta. Podívala se na Helenu, která si dojatě tiskla ruce k hrudi. Podívala se na Filipa, který se usmíval od ucha k uchu. A pak se podívala zpět na Roberta a se zlomeným, ale pevným hlasem odpověděla: Ano, 1000krát ano. Místnost vybuchla potleskem a výkřiky radosti. Robert navlékl Markétě prsten a přitáhl si ji k polibku, zatímco všichni oslavovali. Žofie přiběhla obejmout matku i budoucího otčíma a rodina se opět spojila v hromadném obětí plném lásky. Oslava pokračovala až do setmění s dalším smíchem, dalšími příběhy a dalšími oslavami. Když děti začaly se svými rodinami odcházet, každé si neslo tašku s dárky a upomínkami. Ale ten největší dárek, který si odnášeli, byl neviditelný. Vzpomínka na den, kdy byly viděny, oceňovány a milovány. Když nakonec zůstala jen rodina, posadili se společně v kruhu na podlahu nadace, unavení, ale šťastní. Žofie byla uprostřed a dívala se na prsten na svém prstě, stále zpracovávala vše, co se stalo. Babi, řekla potichu a podívala se na Helenu. Strejda Filip vyprávěl, že všechno začalo kvůli tvému prstenu, kvůli prstenu mojí mámy. Helena se podívala na svůj vlastní prsten, pak na Markétin a nakonec na nový prsten Žofie. Ano, drahá, ale nebyl to ten prsten sám. O sobě, co nás svedlo dohromady. Byla to láska, kterou představoval. Byla to odvaha, kterou si měla, když si promluvila. Bylo to rozhodnutí nás všech, otevřít se odpuštění, obnově a novému začátku. Markéta dodala a stiskla dceři ruku. Prsteny jsou symboly, ale to, co nás skutečně drží pohromadě, je volba. Každodenní volba být přítomní, zajímat se, bojovat za to, co milujeme. Filip souhlasil a objal Jitku kolem ramen. A učit se z chyb. Neopakovat vzorce, které nás zranily. Budovat něco nového a lepšího. Robert, který už byl součástí rodiny, dodal: a nechat do tohoto příběhu vstoupit další lidi. Rozšiřovat kruh lásky místo jeho uzavírání. Žofie se na každého z nich podívala, její srdce přetékalo vděčností a láskou. Pak poprvé za 15 let svého života, poprvé od chvíle, kdy začala mluvit, řekla slovo, které nikdy předtím nepoužila. Babi. Svět jakoby se v tu chvíli zastavil. Helena měla pocit, že jí srdce exploduje. Celé 2 roky ji Žofie vždy oslovovala jménem.
Byl to její způsob, jak si udržet určitý odstup, jak zpracovat své místo v této nové rodině. Ale teď byla konečně připravená tento krok udělat. Babi, děkuju za všechno, že jsi mě našla, že jsi to nevzdala s mojí mámou, že jsi tohle všechno udělala. Helena si ji přitáhla do pevného obětí a plakala bez jakýchkoliv zábran. Markéta také plakala, šťastná, že vidí spojení mezi matkou a dcerou konečně úplné. A všichni tam pochopili, že toto byl skutečný vrchol jejich cesty. Ne shledání v restauraci, ne rekonstrukce rodiny, ale tento okamžik, kdy všichni konečně přijali své role, svá místa a rozhodli se budovat něco nového společně. Tu noc, když už všichni odešli a Helena byla doma sama, posadila se do svého oblíbeného křesla a dívala se z okna na hvězdnou oblohu nad Prahou. Myslela na Pavla a přála si, aby mohl vidět, co ty prsteny, které nechal vyrobit, odstartovaly. Myslela na tu neuvěřitelnou cestu, kterou ušli, na bolesti, kterým čelili, i na vítězství, která vybojovali. A uvědomila si zásadní věc. Život má zvláštní způsob, jak nás učit lekce, které se potřebujeme naučit. Strávila desetiletí budováním impérií, hromaděním moci a ovládáním každé proměnné. Ale nejdůležitější lekce přišla od dítěte z ulice, které k ní přistoupilo v restauraci a řeklo prostou větu, která vše změnila. Moje maminka má úplně stejný prsten. Tento okamžik poznání spustil řetězovou reakci, která proměnila nejen Heleninu rodinu, ale stovky dalších rodin skrze nadaci. Dokázal, že není nutné být dokonalý, aby člověk něco změnil. Je nutné jen být přítomný, být ochotný, být otevřený. Helena se podívala na prsten na svém prstě, který jemně zářil v slabém světle pokoje. Splnil svou roli, chránil, spojoval a vedl. A nyní existovala nová generace prstenů. Žofín, představující naději a budoucnost. Markétin, brzy doprovázený snubním prstenem od Roberta, představující nové začátky a druhé šance. Příběh mohl mít tolik různých konců. Mohl skončit tragédií, definitivní ztrátou nebo nesmiřitelnou záští. Ale tak neskončil. Skončil rodinou, která byla znovu vybudována, nedokonalou, ale jednotnou. Skončil láskou, odpuštěním a posláním. A zatímco si Helena konečně dovolila odpočívat s vědomím, že příští den přinese nové výzvy, ale i nové radosti, zašeptala vesmíru poslední poděkování. Děkuji, že jsi mi dal druhou šanci, že jsi mě naučil, že na změnu není nikdy pozdě, že jsi mi ukázal, že skutečným odkazem nejsou podniky, které vybudujeme, ale životy, kterých se dotkneme. Prsten se naposledy zaleskl, jako by souhlasil. A Helena se usmála, konečně v klidu. Konec příběhu, drazí posluchači. Doufáme, že se příběh Heleny, Markéty a Žofie hluboce dotkl vašeho srdce. Pokud vás tato cesta shledání, odpuštění a rodinné obnovy dojala, nechte nám like, přihlaste se k odběru kanálu a napište nám do komentářů, který moment vás nejvíce zasáhl. Bylo to setkání v restauraci? Žofína odvaha? Helenina proměna? Každý den přinášíme silné příběhy jako tento, které odhalují nejhlubší stránky lidské duše a připomínají nám, že vždy existuje naděje na nový začátek. Těšíme se na vás u dalšího dílu s dalším příběhem, který pohne vašimi emocemi a přiměje vás k zamyšlení nad silou lásky a rodiny.